kapitán odešel. Chráníme už skoro celý les. Pozor, nebo to vystřídí. Co tady děláš? Aspoň někde je to horší než u nás. Tady na tomhle gauči. To byl úplně. Donášet! Jestli se z rádia ozve tohle, nechám vypnout vysílače. Jsme s vámi. Jste ten zahradník. Všichni vás doporučujou. Dobrý den. Můžu s váma mluvit chvilku? Dvě ženský v baráku. Máte s pitím problém? Ne, já jsem šla náhodou kolem. Líčka. Hýčka je lžička, nůž i vidlička, didi. Divoká k tomu je brokolička. Jděte dělat kravál někam jinam. Život je boj. Já žeru tě, živote. Já zas miluju tebe. Já žeru tě, živote. Hej! Já jsem řekl, tak já už tady hlídat nebudu, tak všech se mě bral a odvážel je přes hranice. On byl o pár let starší než já, hezký kluk to byl a hrdina. Já byl zamilovaný, ten je mladý kluk, ještě tak zamilovaný. Byl pěkný, ještě to bylo, jo, taky. Ale dopadlo to prostě jinak, než jsme představovali. Letošního filmového festivalu v Kašperských horách jsou velmi zajímavé, tak určitě přijďte a nezapomeňte, že od soboty do pondělí vždy v 11 hodin budou připravené tradiční animační dílny pro vaše děti, doprovázené novými večerníčky. Přijďte podpořit český film, přijďte podpořit filmové Kašperské hory.